Čau, já jsem Nosmek, já vás vítám už další videa na mém krále a dneska jsem si řekl, že si uděláme změnu a po delší době nebudeme na beta serveru a dneska teda budeme klasicky na moje postavy. A je teda pořád ještě Black Friday, dneska je teda poslední den, kdy můžete využít této akce, kde je 33% na hobičky, což je dost dobrý. Možná, že to ještě taky využiju, ještě nevím. Každopádně taky dneska je první advent, takže budete moc dostat, když použijete takový jeden kód, který přišel i do pošty. Nepřišel do pošty, dobře, tak já vám ho radši vám ho tady dám, můžete vidět 1 /advent/21, dostanete ukřídlený elixír zdarma. Takže to si dneska uděláme na všech postavách, protože jsem si ho ještě nevybral, takže dneska si takhle mám krásně křídla zdarma. Každopádně dneska to bude asi kratší video, nebo je to nějakých těch 20 minut, jak jste mohli být zvyklí teď u beta serveru a můžeme se na to asi rovnou vrhnout. Zároveň bych chtěl taky poděkovat všem členům, takže tady vás takhle mám, díky moc, vážím si vaší podpory a můžeme jít na to. Tak jo, začneme tady na TV2, jdem použít ten kupon, nevím proč dělají zbytečně tak složitý kupony, nebo nejsou jako vyloženě složitý, jo, ale šlo by to vymyslet i jednodušejc. Takže takhle vypadá ten kód a jdeme si vzít bonus. Tak, krásně, lektvar nesmrtelnosti. Takže jako myslím si, že jako dobrý kód, jestli takhle bude fungovat každý advent a každou neděli budete moct dostat třeba právě ty křídla zdarma, tak si myslím, že to není vůbec špatný a to se určitě hodí, protože křídla, že se hodí vždycky, že jo, to je jasný. Tak, můžete zautočit na chapiho, který ho docela sundávám, tak, takže bychom se v dohledné době měli v pohodě dostat na 10. pozici a pak už to je mu kousíček. Letos bych se chtěl dostat aspoň na top 5, možná, že bychom mohli dát i třeba tak 3. pozici, ale na první to úplně nevidím, tam jako toho vyhlasuje ještě hodně a hlavně si myslím, že Rudy ho ještě nedáme, takže to je taky trošku problém. A tak do top 3 bych se rád dostal letos. Myslím si, že na to určitě máme. Tak, můžeme zkusit podzemko. Teď jsem docela sundal do stornát. Udělal jsem krásně level 437. 8 teda. Kecám. Ano. A můžeme zkusit, co bychom tak mohli zkusit. Jo, netuším. Upřímně nevím, co bychom teď tak mohli dát. Myslím si, že tohle už by mohlo padnout, ne? Pomalu. A jistě. Protože vím, že na S8 už jsem to dávno zdolal. OK, tak takhle asi ne, úplně. Tak asi ne. No já přežiju jednu ránu, OK, tak asi prej ne. OK, tak pojďme asi radši dál. Tak, ty jsme tady na S8, jdeme použít rovnou ten kód, ať na to nezapomeneme. Tak. Aspoň ho víckrát uvidíte, aspoň si ho zapamatujete, takže určitě pokud o tomhle nevíte, tak to platí jenom dneska, 28.11. Takže určitě nezapomeňte si toto vzít a máme tady velký legendární kámen, ty kokos, pecka úplná. Tak jo, můžeme se podívat, jestli se sám vůbec bude někam hodit, nebo jestli se ho necháme. 1137, to jde? To je hodně pěkný. Tady máme 1052, tady máme někde 1044, tak to dáme sem, to je 100 statů, to je dost slušný, OK. Dobrý, už máme skoro 50 000 inteligence, to už bychom jako měli mít dávno, ale tak nevadí. Tak můžu zkusit třeba tady klackopici, myslím si, že teoreticky bychom jim mohli dát. No, tak tímhle způsobem úplně, no dobře, tak tímhle způsobem úplně ne, nevadí, dáme si hnedka hospodu a půjdeme rovnou na další postavu, půjdeme na S34. Kde jsme 417, teď jsme teda trošku klesli pozici, jsme nějaký 56. S tím, že Alda už je 51. Ty kokos, teď jeho normálně vyndávám vždycky. Jo, tak to musíme trošku spamit. Už jsme teda 55. krásně. Pecky. Já si myslím, že kdybych tu postavu teď houboval, teď vlastně nějak už asi měsíc a půl jedu 120 touhy, takže jako kdybych to houboval, tak si myslím, že už bych mohl být třeba 40. Jo, třeba někde tady bych mohl být, kde je šumák, třeba, jo. A jako s levelem se furt držíme, vidíte, že tady nade mnou je třeba level 416 prostě, je třeba 35. a my jsme 417, takže jako level si držíme. Chtěl by tohle trošku zamakat na té pozici a na všem okolo. Vememe si takhle hezky zase kód,
jestli se teda dostaneme k houbičkáři. Nice, paráda. Tak, vezmeme si zase jedna, podtržítko, advent. Takže, jelikož je tam ta jednička na začátku, tak si to doufám říct, že by mohl být i druhý advent, taky zase křídla. Já jako doufám v to, nebo nemusí to být křídla, může to být vlastně cokoliv. Já uvítám i klidně třeba, kdyby tam bylo i třeba, nevím, kdyby dali třeba kód, že byste dostali třeba 25 hub. Jako, proč ne? To by jako nebylo špatný. To by byl docela dobrý kódík. Proč ne, proč ne? Tak jo, dnes na V37, kde máme docela do zub, máme i full líky, nemáme teda křídla. Nemáme křídla, ale počkat, my si ty křídla, co? Tak, vezmeme krásně advent, podtržítko 21, bum. Naval to sem, kde jsou ty křídla? No, jsou tady, pecka, můžeme si je rovnou nahodit a rovnou můžeme zkusit něco vyseknout. Já si myslím, že... No. Valkýry, co, jak vypadají? Na 130 mega barem, jo? No, to tam je úplně nejlepší. Nice! Jsou dole, pecka. Let's go, takže jsme skoro 437. Dost dobrý. Máme tady jenom prstýnek na Marka, pecka, no, ten se hodí. Hezky rovnou můžeme dvakrát vylepšit, tak. Rozeberem, dobrý, tak ještě můžeme něco zkusit. Ještě si doufám říct, že bychom něco mohli dát. Jak vypadá Gerči Ročina? Jo, takhle vypadá, dobře. Tak to nic, tohle je taky ne. Tak můžeme zkusit kámoše Chloupka. Tady si myslím, že je šance asi. No takhle asi ne, ale můžeme zkusit ještě Bleší Trio. A to je možná ještě horší. Tyjo, 114 mega. To už je, no to není moc dobrý. Okay, co tady máme? Tady máme umělce. Tady jsme nedali ani hit, ale jo, tohle by ale mohlo padnout. Tohle by mohlo padnout, kdyby jsme se vyhýbali. A ne, ne přesně takhle, ty kokos, on když nás krytne. Tak nás, ty kokos, teď jsme mu vzali docela dobře. To jako pár pokusů bych tam nejšvihnul. Ne, tyjo, nevím, tyjo, mrtvo macek to asi vůbec. Hades taky ne, tyjo, Surtr nevím. Můžeme zkusit do 20 hůb a pak to necháme, no. Surtr asi ještě taky ne, no. No, asi to necháme, necháme si 23 hůb. Dali jsme tady dneska nějaký 24 hůb. Dali jsme aspoň jedno podzemko, Valkýry, takže by jsem mohl udělat dneska teoreticky level z hospody. To bych mohl? Jo, tak budeme 437, to není vůbec špatný. Ta pozice teda koukám, 132, tak to vůbec, jako co to je, tak to ne. Tak to musíme trošku zamakat. Nice, 128 už je trošku lepší. Tak jo, jdeme na poslední postavu, což je náš Berserk. To je taková postava, kterou mám tak jako docela do počtu, ale tak klikám ji samozřejmě. A dáme si tady taky advent. Jinak moje hlavní postavy jsou ty první čtyři. Tuto mám jenom tak jako... protože tady hraje můj bratránek, takže... Tak a hlavně tady šetříme ty houby a máme i docela dost křídel, teď jak na to koukám. A jinak podíváme se, je 394 a má dost nových epiků, koukám. Hezky to jo. Pěkně, on právě zkusil takovou strategii, kterou jsem ještě u nikoho neviděl. Že vlastně on prodal úplně všechny epiky a koupil si normálně věci na inteligenci. A teď postupně už našel 4 epiky, tak to je docela dobrý. Ty vlastně těma statama. Je na tom docela podobně jako já, ale pořád my máme víc výdrže. Ale jinak gemy máme... Já mám lepší gemy jak on? Musím mít nějaký špatný cech docela. Ne, tak já nevím. Tak musím mít špatný důl asi. A my máme lepší gemy. No, každopádně, dneska to bude všechno. Protože tady nic nesundáme. Když máme full elite, tak dáme možná tak tornádo. Yes, a epic, ok, hustý. Dobrý, tak to se necháme do záchodu. Tady ještě můžeme dát portál. Paráda. Tak jo, dneska by to bylo všechno. Já doufám, že jste si video užili. Já se budu těšit u dalšího videa. Doufám, že si užíváte advent. No a tohle bude ode mě všechno. Tak jo, ahoj. Haha.